Tak je to velká paralela s tím, že bychom si měli uvědomit, jak velmi rychle může člověk o svoji svobodu přijít a jak strašně dlouho pak trvá, než ji nabíde zpátky. A uvědomit si, že se to stane především díky naší vlastní lhostejnosti. To, co nás nejvíc ohrožuje, je naše vlastní lhostejnost, pokud si to necháme líbit. Mám tam jeden takový velmi smutný a nepříjemný zážitek, poněvadž pořád v sobě nosím takovou představu, že jsem se zachoval zbaběle. Já jsem tenkrát měl jako všichni tu trikoloru na klopě a přišel ke mně u Jiráskova mostu jeden vojáček ruskej. A píchnul mi ten samopal do břicha a říkal, sundej to. A já jsem to sundal. Určitě se to týká svobody. Ta svoboda není prostě každý den, není zadarmo a musíme si ji vážit. Myslíte si, že by se mohlo něco takového opakovat třeba teď? Myslím si, že určitě. Třeba Ukrajina a Rusko, je to prostě zdárný příklad. Dneska obrázky z Ukrajiny, což je, co by s proměnutím kamenem dohodil, autem za den dojel, je něco naprosto nepředstavitelného, že takovéto hrůzy jsou a i samotné záběry, které ukazují na to, jak v 68. vjeli tanky do Prahy a dneska, když vidíme tanky v Doněcku, je něco naprosto příšerného, s čím lidé se vlastně musí potýkat, jak bojují o své holé životy, jak bojují o svou svobodu.